Vidíte u mého videa, tohle je trošku jiný video, než dělám většinou, ale bude to ask a nemám žádný gameplay záběry, tudíž jsem se rozhodl to udělat trošičku jinak. Mám tu spoustu otázek, takže se do toho pustím okamžitě. První otázka je můj věk a vůbec celkově, kde bydlím a takovýhle sračky. Je mi 17, je to i na YouTube. Bydlím u Mladý Boleslavy a jmenuji se Pavel Gajdoš, že by? otázky. Další otázka je, co si myslíš, že bude s hraním za 15 až 20 let? Well, záleží na další generaci, nebo na generaci, co bude po nás, což je další generace. Jde o to, že teď, když se podíváte na děti, tak už od malička jsou krmený tabletama a počítači tak nějak nezajímá, přijde jim zastaralý a na těch tabletech i hrajou. Takže co se hraní na počítači týče, nejsem si jistý, jestli za 15-20 let to bude takový, jako je to dneska. Pak jsou tady konzole, ty si myslím, že na tom budou trošičku líp, než je počítač, ale taky budou mít prostě kus trhu odebraný tabletama nebo něčím jiným, co ještě přijde, protože je to prostě jednodušší pro další generaci. Další otázka je, jestli budu někdy ještě natáčet CryEngine nebo Unity. Já nevím, hoši. Rád bych natáčel videa, který přímo chcete vidět. Problém je ten, že já ten YouTube dělám vlastně, protože mě to baví. A já potřebuji natáčet věci, co mě baví zrovna v ten moment. Takže já jsem hodně pružná osoba, co se tohle týče. Občas mě baví tohle, občas mě baví tamhleto. Teď jsem hrál rok a tři čtvrtě Battlefield. Teď jsem zase začal hrát LOLku, jak Cripple jsem to zkusil. Trošku mě to chytlo, ale hraju obě dvě hry tykonc naraz. Těžko říct. Je to možný, nevylučuju to, ale zároveň taky nic neslibuju. A už jsem to říkal několikrát. Říkal jsem v jednom videu, že určitě budou a vzhledem tomu, jak mi jede hlava, tak pravděpodobně budou. Ale kdy, to závisí jenom na tom, jak budu mít prostě chuť dělat takovýhle věci. Už to chápete, že vás to tak nerozčiluje. Další otázka je, jestli rodiče vědí, že natáčím. No, rodiče vědí, že natáčím, ale nějak to neakceptujou nebo je jim to ukradený. Tak nějak, když řeknu, že potřebuju klid, abych si udělal prostě voice-over na jedno z mých videí, je to prostě nezajímá, prostě nezájem. Myslím, kdybych z toho YouTube jim řekl prostě, hej, mami, tady dvoustovečka na tady tomu z YouTube, pak by je možná řeklo, aha, tak tohle to on dělá. Ale já to dělám zatím jenom pro zábavu a prostě pro ně zábava je tak nějak tabu, což je docela škoda. Další otázka je, co si myslíš o Jardu Kovářovi? Jo, taková otázka mi skutečně přišla a je to tím, že jsem ho prej hejtoval v pár jeho videích. Já ho vyloženě nehejtoval. Já jsem jenom řekl svůj názor a když někdo napíše do názvu videa Fatty Pillow mi napsal komentář a pak se v tom videu, který má jenom minutu, ukáže, že vlastně to vůbec Fatty Pillow nebyl, že to bylo jeho fake, tak to je docela blbý a táhá to diváky a to se mi prostě nelíbilo, tak jsem to dal najevo. Nic víc tomu neřeknu, ale celkově mi ten člověk přijde hrozně moc povýšenej, no. Co víc k tomu mám říct. Jako další a poslední otázka, nebo spíš dvě, oni ty otázky spolu právě že trošku souvisej, tak je to, proč vydávám videa tak málo často. No, tady ten pokoj, tady to, kde teďko natáčím, tak to není jenom můj pokoj, ale mám ho sdílený i s dvěma lehce postiženýma bratrama. Ne postiženýma, ale takhle postiženýma. Tak oni prostě dělají hluk a furt otravujou a celkově je to takový blbý je vyhánět a prostě když dělám voiceovery, tak to v podstatě nejde s nima. Takže vždycky čekám, až budu mít klid, až budu doma sám, třeba jako teď, abych mohl vůbec něco natočit. Takže to je vlastně asi největší část toho důvodu. No a pak je tady další otázka, jak dlouho ti trvá udělat jedno video, když nepočítáš render time. No tak render time u těch mých 6 a něco minutových videí tak je kolem 40 minut, při 1080p 60fps, při 50 megabitech za sekundu. Což není tak strašný na dvoujádro, ale to je v pohodě, to se prostě zapne render a dělám si jiný věc, koukám na YouTube. No a edita se samotná, ta dřív mi trvala docela dlouho a teď už to je tak do 20 minut. Protože jestli jste si nevšimli, tak vlastně už jedu podle nějakého templateu, který už jsem si udělal, to znamená, že na začátku stejný typ intra, kde se mění jenom pozadí a text. Pak je tam vlastně
pak tam jsou prostě ty záběry z toho hraní a nějaký voiceover k tomu a možná outro, když na něj nezapomenu, tak jako vždycky. Takže to netrvá tak dlouho a získání těch záběrů hoďku, dvě, víc to není, záleží, nebo celkově občas jsem vlastně udělal z jedné roundy do jednoho videa, prostě jednu roundu Battlefieldu, což může být tak 20 minut. Ale jak kdy, občas mi to prostě nejde a občas je potřeba to hrát díl. Ale jo, tohle byly všechny otázky, aspoň pro teď. Děkuji za zhlédnutí a uslyšíte mě u dalšího asku, který bude buď to udělaný takhle, pokud jste teda teďkonc neoslepli, anebo bude udělaný tak jako předchozí ask. Děkuji za zhlédnutí.